Mladých se bude týkat, předpokládám, i úvodní slovo Markéty a já jí ho předávám. Moc děkuju za předání slova a vítám tady taky zástupce mládežnických organizací stran, které vidím. Takže jsem ráda, že přišli, protože pozvánku, pokud by dostali všechny, tak jsem ráda, že se taky participují. A přeju samozřejmě krásný den vám všem i těm, co to sledují. Když se řekne rovné zastoupení, tak většinu z nás asi napadnou první ženy. A dává to samozřejmě smysl, protože těch je v České republice 51% a mají cirka jenom pětinové zastoupení v politice. Ono se ale rovné zastoupení týká i dalších skupin, které nemají vůbec zastoupení, které odpovídá jejich množství ve společnosti. A ti naráží na velice podobné systémové strukturální bariéry. A to jsou mladí lidé a o nich chci mluvit já předtím, než se tady budeme bavit i o rovnosti žen a mužů. A jelikož jsem právě nejenom žena, ale i historicky nejmladší česká europoslankyně, tak jsem se rozhodla s vámi sdílet zkušenosti o tom, jak to vlastně funguje a taky co dělám. Jsem tady totiž pozvaná mimo jiné proto, že momentálně dělám kampaň Politika je pro všechny v rámci svého mandátu, ono není povinné dělat kampaně, ale máme na to prostředky, tak je dělám. A ta kampaň právě teď končí a s mým týmem jsme se snažili sesbírat, aktualizovat a nějak snesitelnou formou předat co nejvíc dat, která za tou všeobecnou absencí žen a mladých lidí a dalších skupin v politice stojí. Zběžný pohled na čísla ukazuje zřejmý trend. Když si vezmeme průměrný věk třeba poslanecké sněmovny, tak to je 52 let, což je o 9 víc, než je průměrný věk obyvatelstva. Nechala jsem si udělat takové srovnání v rámci celé Evropské unie a ukázalo se, že starší sněmovnu takzvaně má v podstatě jenom Lucembursko a Řecko. A co se týče počtu poslanců a poslankyň mezi 18 a 30 lety, těch je v současné sněmovně pouze 4, což je 2% poslanců. Přitom ve společnosti tvoří pětinu celé voličské základny. A opět srovnání v rámci EU jsme v tomto 22. z 28. Pro srovnání v Dánsku nebo Švédsku tvoří mladí pod 30 desetinu parlamentu. No a když se podíváme na zastupitelstva, abych vás ještě trošku zahltila nějakými daty, tam je průměrný věk nějakých 48 let, to už začíná být lepší, ale mladí mezi 18 a 29 lety je pořád jenom něco mezi 3% zastupitelů. A konečně je ta moje evropská politika, průměrný věk českého europoslance a europoslankyně činí 46 let a já jsem sama jedinou českou europoslankyní, která kdy byla do Bruselu zvolená jako mladší 30 let. No a teď proč to tak je a proč by nás vůbec takový nepoměr měl zajímat? To, že je politika pro všechny, nehlásá jenom ten název mojí kampaně a nedělá to jenom tak do větru, protože nejde o proklamace toho, kolik kde má být nějakých skupin. Stojí zatím podle mě celá představa o politice jako celku, která mě osobně je vlastní. Já jsem přesvědčená o tom, že politika může a měla by být otevřená všem relevantním skupinám, protože tak jenom tak bude reprezentovat tu pestrost společnosti, která tady je. Pak teprve to můžeme nazývat demokratickou politikou, protože jenom pak může reprezentovat opravdu zájmy toho lidu, jaký skutečně je, nejenom jeho segmentu. No a čím více politika stává tím klubem pro vyvolené, tak tím víc nám ostatním, kteří do této skupiny nezapadáme, a je nás většina, mladí, ženy, etnické, sexuální menšiny a podobně, tak nám připadá, že ta politika se tak nějak vzdaluje realitě. A ono jde o to, že se vzdaluje naší realitě. A je logické, že když tvoří vrchní patra politiky, vedení ministerstev a tak dále, jenom určitá skupina, tedy v našem prostředí muži 55+, takže jejich politika bude do značné míry nevyhnutelně odrážet především to, co oni považují za důležité, to, co reprezentuje jejich zájmy. A samozřejmě to, co jedna skupina považuje za důležité, se může hodně odlišovat od toho, co považují za důležité skupiny jiné, nebo klidně všichni ostatní. No a teď bychom se mohli zamyslet nad tím, co je příčinou toho i nezájmu o politiku mezi mladými, protože ten je neoddiskutovatelný, když se podíváme i na
voličské skupiny, které hlasují. Podle Instagramu Erika Taberiho je to nezájem o volbu menšího zla. Žádná strana nenabízí program, se kterým by se šlo plně stotožnit, nebo tam má politiky, o které by jsme si neopřeli ani kolo. A když mu oponovala ve svém článku Eliška Koldová, tak ta zmínila, že strany na mladé ve svých programech vůbec nemyslí komplet. Jako byste si vybírali program pro život úplně někoho jiného. A podle mě oba mluví ve skutečnosti o podobné věci, že je před vámi, před námi politika blokována, a to jak zvnějšku, tak zvnitřku. Nejen, že nám strany neukazují, jak fungují, jak rozhodují a že jedna věc v programu nezničí demokracii, ale zároveň pro nás ani vůbec nic netvoří. No a o tom mluvím. Česká politická kultura se dosud soustředila na budování těch exkluzivních klubů, upevňování pozic ve funkcích a tvorbu neformálních mocenských sítí. A taková politika byla jediná, kterou generace mladých mohla vidět. Pokud neměla politika zájem o mladé, o jejich potřeby, jak mají mít mladí zájem o tu politiku? Vypadá v jejich očích prostě až příliš často jako svět, který se jich netýká. A lidem to vyhovuje. No a proto je moje odpověď Erikovi i Elišce, že si mladí musí začít tvořit vlastní politiku pro sebe. A to už v rámci existujících stran nebo vlastních. Já se snažím mít příkladem, ukazovat politiku, co by práci jako jakoukoliv jinou, představovat cesty, které do ní vedou, i rady, jak se připravit na největší výzvy. Před časem jsem zkusila sepsat jakýsi návod, jaký do politiky, vyrobila jsem taky spot z mého pracovního dne v Bruselu, aby lidé viděli, že to není nic pro nějaké vyvolené. A taky dělám podcast, kde si zvu mladé politiky a političky a bavím se s nimi o tom, proč, co je motivuje, co je odrazuje a jak to překonat. A doufám, že v tom, co nejvíc vás, když tak najde inspiraci i v těch číslech a hlavně motivaci k tomu se přidat, k nějakému třeba českému generačnímu hnutí a že nám pomůžete tenhle kruh nějakým způsobem prolomit. Protože to, že politika pro dneska pro všechny není, neznamená, že to tak jako musí být navždy a že to nemůžeme změnit. A pokud prostě máte pocit, že vás v politice dneska nikdo nereprezentuje, tak se běžte reprezentovat sami. A o tom doufám budeme dnes mluvit také, i když debata je samozřejmě o ženách a mužích a rovnosti, tak ale jak jsem říkala, ty bariéry se týkají i mladých a doufám, že se toho dotkneme taky. Děkuju.